Jedná se o jednoduchý typ elektrické pračky kolem roku 1926, která má statický buben. Pod tím bubnem je umístěn elektromotor, který pohání takovou důmyslnou sestavu válečků uvnitř té pračky, které vlastně vířily tu prací lázeň uvnitř toho bubnu. A ždímací funkci pak zastupovaly ty válečky, které jsou umístěné nad konstrukcí pračky. Jedná se tedy o výrobu pražské vršovické firmy ETA, která nemá nic společného s tou ETOU, která poté působila v Hlinsku. Ve 20. letech zášť ty pračky elektrizované se v zásadě do domácností teprve dostávají. Uživatelé se s nimi seznamují na nejrůznějších hospodářských výstavách a veletrzích. Také nám tato ETA dokládá ten boom zakládání nových firem po vzniku republiky a také tu rozmanitost těch výrobců drobné domácí elektrotechniky v Československu.